Magistrát hlavního města Prahy přispěje na revitalizaci okolí Národního muzea 52 miliony korun. Podle primátorky Adriany Krnáčové by změny měly být dokončeny do 28. října, kdyby se muzeum mělo poprvé po rekonstrukci otevřít návštěvníkům. Ta část toho okolí se musí stihnout do října, právě proto jsme celkem nastojili, aby ta dohoda byla rychlá a svižná, což se nám tedy povedlo i s troška s menšími jako zádrhely, ale tak to většinou takovýchhle velkých projektů je a pevně věříme, že tady v říjnu, kdy se otevře muzeum, řekneme hotovo, máme hotové i prostředí. Vinohradská ulice by měla trvale zůstat průjezdná pouze ve směru od Wilsonovy ulice, což by mělo snížit provoz. Prostranství mezi starou a novou budovou muzea tak bude přívětivější pro chodce. Do budoucna se nepočítá se současným ostrůvkem u přechodu magistrály. Namísto něj bude celý prostor vydlážděn. Ten prostor Vinohradské mezi novou a historickou budovou by se spíš než z rušné ulice proměnil v takové návštěvnický příjemné náměstíčko nebo piacetu, tím, že se vlastně zúží silnice na nezbytné minimum, udělá se pouze jednosměrná a vlastně tady vznikne spíš takový hezký prostor, kde lidi budou moci sedět a odpočívat. Výraznou proměnou by měly projít i Čelakovského sady. Úprava pozemku je naplánována na rok 2019. Z toho vznikne pěkný park s nějakým posezením, s nějakým občerstvením. Historická budova muzea se rekonstruuje od roku 2015 a počítá se celkovým rozpočtem přes 2 miliardy korun. David Vilček, Televize Praha.